Dobrý den. Dneska to bude historie města Valašské Klobouky. Podle pověsti získalo město svůj název od klobouku, který brumlovská vrchnost při výjezdech na hon použila k označení své oblíbené studánky, která se nacházela na místě dnešní Kašny. Když tady byla později založena osada, nazvali ji Klobouky. Od roku 1885 město užívá název dnešní Valašské Klobouky. Ve 14. a 15. století získaly Valašské Klobouky řadu privilegií. Roku 1356 se ve Valašských Kloboukách staly městečkem s právem hradiště, což jim přineslo právo trhu i právo hrdelní. Od 16. století jsou Klobouky označovány jako město. Při velkém požáru v roce 1896 lehla popelem více než polovina města. Tento požár je považován za největší na Moravě během 19. století. Požár zničil většinu původních dřevěných domů a nová výstavba probíhala již ve zděné podobě. A to nejcennější jsou tři dochované dřevěnice, které požár přečkaly. A dodnes stojí v těsné blízkosti náměstí u silnice směrem k Brumovu Bylnici. V jedné z nich má své sídlo ekologické sdružení Kosenka. Po roce 1960, kdy došlo k transformaci krajů, bylo ke Kloboukám připojeno postupně 7 obcí. V roce 1990 se začal opačný proces dezintegrace obcí. Postupně se 4 obce osamostatnily. Dominantou obce je kostel Povýšení svatého kříže s gotickým jádrem ze 13. století, renesanční věží a barokními interiéry. Ve věži se nachází 4 zvony, největší a nejstarší se jmenuje Michal a pochází ze 17. století. Takže tak, no, takže to by bylo pro toto video všechno. Já se s vámi loučím a zatím ahoj, pěkný den přeji.